Dobrý den, vítejte u prvního dílu Obrázek kvízu. No a my jdeme na to. Jako první kapitola je svět. Prostě tady v té hře jde jenom o to, prostě uhádnout to, co je na obrázku. Takže první je Francie, z těch písmenek, co tam máte. Naši máte jeho Africká republika. Pardon. Začátku se jeden bod a potom i víc. Čína. Tuhle ten svět má 50 obrázků. Německo. Indie. Ale máte tady samozřejmě i nápovědy. To půl 40 to máte za reklamy. Zobrazit první písmeno je za 25 mincí, zobrazit správné písmeno je za 15 mincí, osin správná písmena je za 30 mincí, odhalit odpověď je za 90 mincí a dívat se pořád i za reklamu. Takže to je. Teď aspoň jste viděli, když se dám nápovědu, že se to fakt ubere. Další je Itálie. Kanada. Já to budu brát trošku rychleji, aby nebylo toto video moc dlouhý. Spojené království. Japonsko. Tuto má 50 obrázků. Spojené státy. Turecko. Španělsko. Indonésie. Polsko. Nizozemsko. Rusko. Tak, teďka už za to dostáváme 10 bodů, takže víc. Brazílie. Austrálie. Mexiko. Vietnam. Ne, tak to není. A Argentina. Egypt. Norsko. Thajsko. Chile. Švédsko. Nový Zéland. Řecko. Jižní Korea. Filipíny. Japonsko, ne, Ukrajina, Čína, ne, Irán, Kenya,
Afganistán. Belgie. Portugalsko. Max, ne. Kuba. Sri Lanka. Vietnam. Pakistán. Malajsie. Madagaskar. Azerbajdžán. Tunisko. Kambodža. Tuto je Dánsko. Afganistane. Kazachstán. Čad. Saúdská Arábie. Mongolsko. Max, Nigérie. Tak jo, to je pro dnešek vše. No a tady máme jenom odpovědi, to, co jsme dělali. Takže čus.